jsem rád, že jsem tady, protože po té sezóně, sezóna byla dlouhá a jaro mi vyšlo, tak přišla nominace a jsem za ní strašně rád a chci se porovat o šanci si nějaký jeden zápas zahrát na Euro. Mistrovství Evropy je pro mě zážitek a je to můj oblíbený turnaj. Myslím, že co týče národních týmů, tak je to pro mě teda osobně má nejlepší atmosféru a i vlastně celý ten turnaj organizací a počtem fanoušků a všem dohromady, tak prostě stojí za to, takže se na to strašně těším a doufám, že se nám podaří udělat nějaký úspěch. Vzpomínám na to strašně rád, protože zahrál jsem si ten jeden zápas s Ruskem. Postoupili jsme ze skupiny, což byl pro nás základ. A uvidíme v přípravných zápasech, jak to všechno dopadne a jak trenérům zamotám hlavu. Já myslím, že hlavně pro český fotbal je to skvělé vyznamenání, protože ne každý vlastně od osamostatnění vlastně my jsme žádné euro neprošvihli a to si myslím, že prostě v té konkurenci fotbalové s těmi top státy fotbalovými, tak prostě to není jednoduché a nám se to pořád daří přes ten malý počet těch fotbalistů u nás, takže oproti třeba těm vyspělým zemím fotbalovým. Takže to si myslím, že sám o sobě úspěch a to, že prostě se mi daří udržovací výkonnost, takže mi trenéři důvěřují a že v tom národním týmu pořád jsem a mám šanci hrát čtvrté mistrovství, tak samozřejmě to je zase pozitivní ocenění pro mě.